Pane Koupku, jedna věc jsou 3 body, ale vážíte si možná ještě více toho, jakým způsobem jste Spartu porazili? Určitě to byl výborný výkon. Když to vezmu od začátku, tak Sparta měla lepší vstup do zápasu. My jsme si trošičku potřebovali jakoby v praxi vybrousit taktiku. Něco nám zpočátku nefungovalo, co jsme si určili. A to se postupem času podařilo tyhle ty mušky vylepšit, nebudu konkrétní. A pak jsme se dostali na míč. My jsme zpočátku nebyli moc na míči. A od té chvíle jsme byli lepší. Dokážete najít jeden moment, který to utkání změnil? Tak určitě ta první branka Tomáše Chorého nám velmi pomohla před poločasem, takže to bylo asi velmi významný a my jsme se uklidnili, Sparta se dostala ještě pod větší tlak, byla před zápasem pod tlakem, znala výsledek soupeře boj o titul a to byla naše psychologická výhoda. No a druhou půli si myslím, že jsme měli podle dominantní výkon. Dokázali jste vynulovat hodně nebezpečný útok, tak kde hledat ten klíč k tomu, co platilo na spartianské útočníky? Neřeknu. Máme taktiku nějakou. Samozřejmě důslednost, kompaktnost, jo, tak, ale je tam třeba trošku nakousnu, je tam to téma výstupu na ty křídla, jo, to musíte zvládnout s Spartou, jo. Zažilo se zpočátku méně, pak už více. Tam tudy vede prout útoční hry Sparty a to je můj názor odborný a na to jsem byl připravený. Dokázali jste vyloupit Eden, teď jste porazili Spartu. Je pro vás nějaká z těch výher větší nebo má větší hodnotu? Obě jsou za 3 body a nám dělá radost uspokojení ze zjištění, že dokážeme naše špičková mužstva. My jsme taky špičkové mužstvo, ale jsou před náma, takže respektujeme, že dokážeme porážet. Díky moc. Taky děkuji.